moje další videa ze hry Blood Mango a dneska hrajeme Bed Wars. Doufám, že to bude co nejrychlejší, nejlehčí hra. Už mám tady, jak vidíte, potion. To mám z toho Lucky Draw. Jestli to hrajete, to k tomu asi rozumíte, jestli ne, tak to asi nehrajete, ale někdo se odpojil. Aha, oni to píšou. Zničte postel, zničte postel. No to se ti tak řekne, týpek. To se mu tak řekne, ty. Tak, nějaký trošku obestavíme postýlku. Nice. Teammate mi pomohl s tím, takže v pohodě. Jsem nemusel kupovat další, co je dobrý. Já si rovnou koupím zlatý meč. Ten dává prý větší damage než ironovej, co spochybuju tady jo, ale v mém vládním Minecraftu to tak není. Tak, koupíme armor. Tak, hop. Ty další armor. Bloky. Tak, tak. Tady máme full iron, to je dobrý. Teď nakoupím ještě pár bloků a půjdeme. K diamantům se postavíme. Kdybyste nevěděli, k čemu jsou tady diamanty, tak to je na upgradey, jako třeba, aby jsme měli sharpness, efficiency. Já jsem si omylem neshiftnul. To je skvělý, vážně skvělý. Já si koupím ten základní meč. Zelený už nejsou. Ještě pár bloků. Tak je 12. Tak já si koupím aspoň zlatý bodky, zlatý kalhoty. A teď se shiftni. Shift. No konečně. Já se nechci stavit o tom. Já se budu stavit tady. A emeraldy jsou na věci, na diamantový. Ale lepší jsou diamanty. Upřímně. No stačí zlatý věci, takže. No to není nejlepší, ale jako je to dobrý. Tak. A červený tam ještě nebyly, to je dobrý. Takže kolik tam bude diamantů? Prosím, že hodně. Kolik? 3. Vlastně oni se despawnujou. 3 dejte mi 4 a bude to dobrý. Nice. Máme 4 diamanty a teď se mi to lagovalo. Tak jste to viděli? Nice. To jsou volové. Jo, já jsem chtěla vlastně upgrade. Tak, aby to dropovalo víc goldu, víc ironu, rychleji. Trošku rychlejší to je, není to moc rychlejší, ale je to rychlejší. Já musím aspoň nad mojimi teammatemi obeslit trošku líp postel. Musíte to ze stran, ne jenom ze zhora. Hlavně ze stran, a ne pořád ze zhora. Dobře. Bum. Teď si koupím lepší armor. Tak. Já si koupím full gold, to je dobrý. Tak. Ještě si vezmu bloky nějaký asi. Tak.
Počkej, tenhle vyhodím. Ten je tak k ničemu. Počkej, jestli ho dám do česky. To je dobrý nápad. Do Ender česky, tam se mi nikdo koukat nemůže. Nice. Teď se postavím asi na střed. Takže beru bloky. Tak. Počkej. Tak, mám hodně bloků, to je základ. Tak. Hop. No tak. Já se vám asi ozvu, až tady něco udělám. Jinak by to bylo hrozně dlouhé video. Počkat. No tak. Tak já jsem zpátky asi po nějakých 10 minutách, protože jsem zase umřel. Už vím, co udělám. Takže koupíme efficiency. Koupíme tohleto. Ať se trošku výhýlu. Teď si koupím nějaké věci. Tak. Teď si to seřadím v inventáři. Tam jsem sekerku. Tak. A sem bloky. Jo, a ještě si koupím neviditelný potion. Jdu na modrý. Tak já jsem neviditelný. A jdu. Jdu na modrý, protože ty jsou jenom 2. A by to možná nejlepší. Dále musím zabít. Ne, já jsem spala do Vojtu, sakra. Tak se ozvu, až zase budu mít trošku zpátky věci. Tak já jsem zpátky, pro vás to byla vteřina. Pro mě dalších asi 5 minut. Mám 2 emeraldy, jsem úplně všechno zpátky. Trošku vylepšíme věci. Nakoupíme víc bloků a neviditelný. Počkat ještě jedno zlatý jabko a neviditelný potion. Já jsem totiž zabil jednoho týpka. Tak. Už já jdu na červený, protože ty má jediný postel. Tak. Dělej. Tak jo, už nemá postel. Tak jo, dám si zlatý jabko a jdu na ně. Plesk. Vypleskám je. Jeden mrtvej. Já spadnu. Dobrčic. Tak já nakoupím jinou věci. Počkej, vlastně já tady mám meč. Já jsem zabil jednoho typ. Hej, co to dělá? On má mít ničil. Týpa. Pojď sem. Zabil jsem ho. Tak je to úplně fejrový, teď bude. Je jeden. A ještě 2 modrý, ale. Vypnuli všechny červený. No tak. No tak. Tak. Koupím nějaký armor. No tak, dělej. Dám mi zlatý meč, to je dobrý. Já si koupím jenom takový základní armor a jedno zlatý jabko. To by se hodilo.
Jo, ještě bloky. Zlatý jabko. Bloky. Tak, dělej. No tak. Na modrý, jak jsou tam. Jdu na je. Když teď umřu, tak je po mně prostě. A tak. Zlatý jabko mám. Jdu k ním. Tak. Tak pojď. Co se to s ním stalo? Neutíkej! On má luk. No tak. Yes! Je mrtvej. A dejte mi ten luk, co měl. Co to měl? No, co to dám? Počkej, to je speed? Ne, já nemůžu vzít neviditelný potion. No tak dělej. Já nemám... Kolik mám? 10. Kam zmizel? On je tam zatím, ne? Ne, já nemám z goldu. Mám goldy. Nice. Look. Mám hrozně málo goldů. Jo, konečně si můžu dovolit šípy. Tak. Šípy. Dej modrý. Emerald. No tak. No tak já to tady musím odstříhat. To je. Aha. To byl jen počet itemů. No tak. No tak. Kde? Já se mu ozvu, až ho najdu. Lidi jsou zpátky a on spadl do vojdu přede mnou. Takže jsme první. Já se kouknu. Zničil jsem jednu postel. Zabil jsem 5 lidí. Jedenkrát jsem chcípnul. Což je úplně šílený. Na mě teda. A já se asi s vámi loučím. A příští video se těžce bude zase Build and Shot. A mějte se krásně a čau.